Čus lidi, tady Jojik a vítejte u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodl, že budu reagovat na svůj starý kanál nebo videa z mého druhého kanálu. Dokud mě tam ještě neodebíráte nebo nesledujete, tak se vám dám po komentářích. Ještě než tohle video začne, tak prosím klikněte na odběr, protože mě velmi tím podpoříte. Malý procento z vás odebírá. Proč? Takže dejte odběr, ať to napravíme. Jsou furt jen zdržovat jak fyzi a jdeme se pět na ty video. Je tu docela zima. Kde mám chatku? Jo, tamhle. Venku byla docela teda velká zima. No a já se dokouknu na to video. Lidi, tohle bylo úplně moje první video na kanálu Jojik, nebo jenom Jojik samozřejmě, ne na tomhle. Je to cringe, prostě není to v soukromí, je to veřejný a točím to s kámošem i Nikem. Takže to bude trošku lepší zábava i s ním a já se jdu na to vrhnout. Vítejte u dnešního videa, dneska budeme hrát Vyber si challenge, takže se vám pozivně bude být a kolik bychom mohli dát lajku, kdo by tohle z toho chtěl. Nikdo. A samozřejmě lidi, pokud chcete, tak můžete dát odběr, protože pozor. A tady je vidět, že jsem používal pitomej kapkut. Hodně lidí, co se dívá na naše videa, nemá odběr. A hlavně, že jsem zapomněl koukat i tam, já úplně. Takže víte další videa. Já jsem mě normální lidi koukají do kamery takhle. Čau lidi, vítejte další videa a tak dále, víš co. A ještě like, prosím vás. Jasně, lidi, dejte tam ten odběr, já vás vidím. Takže myslím, že zajdeme na... Já jsem tady kopíroval takový toho týpka, co točil Minecraft YouTubeři a jak se jmenuje, napište mi to do komentářů. To, takže jdeme si vybrat nějaké místo k sezení a myslím, že půjdeme na... Jinak, pokud nevíte, kde to je, tak to je Řecko. No, strašně nás podpoříte, když nám dáte odběr. Přesně, tady jsem udělal menší chybu, tady jsem nevěděl, že mám natáčet na výšku, ale na šísku, víte co? Ale, samozřejmě. A my vás vidíme. My vás vidíme. Like, i samozřejmě. Lidi, dejte tam ten odběr, já vás vidím. Podejte tam odběr a like, jinak vám jedna holka řekne v noci, jinak vám jedna holka řekne slovo v noci. Uvu! Takže to samozřejmě. OK, budu dělat, že jsem nic neslyšel. Mě nechcete, takže koukejte tady dělat a kolik tady dáme lajku? No, 5000. Počkej, kolik to má lajku za poslední dobu lidi? Jenom 4 lajky za epizodu má ty vole. Myslím, že to je kvůli tomu Likovi nebo nevím. Samozřejmě 5000 a k tomu dávejte to sdílení, protože kdybyste to nezdíleli, tak by to tam hned nebylo. Takže rozhodně dáme a myslím, že vyrazíme na tu věc. A jaká to je věc? Takže jdeme nahádat. Tak jo, teď vybereme... Krknu. Takže... Sorry. Jak jako krknu? Tam nic nebylo slyšet, Ivado. Ty vo, teď jsem tam měl jednu šapku. Měš to se špatně použil, tenhle mím. Myslím, že jdeme na to, takže... A první hadanky jsou aplikace, takže teď vy... Něco jako challenge, něco jako mezi portem a tak dále, že říkáte, co si vybereš, tento, Instagram nebo TikTok a tak dále, chápete, čem je v tohle challenge, proto se to jmenuje Vyber si challenge, nevím, proč jsem to tak nazval, ale to je jenom, jdeme pokračovat. Bereme tobě možnost, Instagram nebo TikTok? To je těžký, asi Instagram. Samozřejmě. Napište do komentáře, třeba jestli TikTok nebo Instagram nebo jiný. Si vybíráš mě. To třeba jako YouTube nebo Discord? No, asi YouTube. No, tohle je safra těžký. Já doporučuji oboje, protože... Jope. Musím jenom jedno. Vážně? Jo, musím jenom jedno. To jsou pravidla challenge. No, promiň. Tak doporučuju asi ten YouTube, protože... A YouTube, protože my tam natáčíme. Takže dejte subscribe. A nebo na můj Discord. A Roblox a Instagram, protože Instagram máte Morise, mýho kocoura. Instagram mám právě teď novej, takže můžete tam dávat follow, ať vám nic neunikne. Jo, a ještě dej odběr. To jsme už říkali asi tak po třetí. Není konec, protože ještě tak dvakrát budou aplikace a pak budou už nějaký třeba hry a různé... Jo, tak dvakrát asi tak aplikace, tak jsem ještě mokrý vlasy a vypadal jsem jak nějaký dejot, vole. Jo, tohle bude celkem záludný. Takže, co bys mu tak dali? O, já už vím nějaký sociální, takže... Facebook. Jasný Facebook. Samozřejmě, proč by ne... Facebook. Do komentáře můžete tam dát, kolik chce. Samozřejmě, co když si o to myslíte, komentujte když tak. Třeba ještě další je... Ty jsem to zapomněl, ty vole. Tak co třeba Discord a WhatsApp? Discord jsme právě měli. Ne, to jsi vlastně měl, ne?
O tom jsem neměl, ale Discord jo. Jo, vlastně Discord. U kasíka Discord, já ho ani nepoužívám. Jo, samozřejmě. Hej, jinak na YouTube se jmenuji Sasuke Uchiha a no, můžete si mi tam taky dát odběr třeba nebo lajky. No. Samozřejmě a můj druhý kanál se jmenuje Jok z Prahy a brzy. Přesně, dávejte tam odběr, vlastně tady. A už brzy budeme mít kotě, takže jestli chcete, dávejte tam lajky a rozhodně. Tady mě nechával domů, já jsem chtěl říct Instagram Mio Morisek od Soura. Das, můžete sledovat na našem novém Instagramu. Máte to dole v popise nebo na Morris the Cat. Máte ho tam a nezapomeňte mu tam dát follow, tak protože jo, tak, máte... Mě se nechal domů, tak nějaký dežo, ty vole. Počkej, Discord nebo WhatsApp? OK, tohle je zelený, já Discordu jsem se už nedávno přihlásil a teď... Já už ho dávno mám. Nevím jak, tak asi doporučuji to, co jsi říkal. Prostě klasika, doporučuju... Pane mě... Prostě doporučuje, ne, WhatsApp! OK. Já ho používám na videočety a tak. Tak chápete to, ne? Lidi, slyšeli jste to, co on říkal? Sledujte ho na Sasuke. No proč jsem to myslel? Na Sasuke Uchiha, běžte do popisku, neboli na ten, no, na ten. Dejte lajky a myslím, že si zas... Odběratele, hlavní odběratele. Myslím, že si zaslouží takových 50 tisíc. To nedá ani na 1000%. Já si myslím, že to je hodně. Samozřejmě. To asi nehýde ani. No, to je pravda, ale myslím, že jo. Takže začínáme hrát. A tentokrát, kde už budou poslat, takže teď jdeme na to. Teď už vybereme jinou tému. Teď dáme hry. Takže teď jo. Teď to bude celkem složitý. Ale to víš, že klasika je ví, takže je to Roblox nebo Minecraft? Roblox, na něm teďka už ho mám 3 roky. To je hodně těžký, já jako... Když hraju Roblox, Minecraft se mi nějak seká, ty vole. Roblox! No jasně, doporučujeme klasiku. Co si o se myslíte? Skválně napište do komentářů, jestli jste už někdy hráli Roblox nebo Minecraft, protože já očividně hraju víc. Každý zná Minecraft. No jasně. A nebo hrajete na PC. A zajímavý fakt je, že Roblox je starší než Minecraft. Nebo na mobilu, na... Já ho zatím hraju na mobil, ale příště to budu dát na speciální logbooku, jak jsem říkal v Granny Chapter 2 epizodě, víte co? Já ho nejvíc hraju na tabletu, na počítači a samozřejmě, protože mám takový... Prostě normálně hraju na těch starší věcí, takže... Víte, proč jsem byl takovej? Protože jsem měl kolu. A hodně. Tady už jí tak jo, tak teď budu já. Ne, třeba teďka bude další videohry. Jsem milovník. Třeba... My gadget. Dáme Fortnite. Fortnite, anebo Bravo Stars, to je těžký, ty nehraješ a podle mě ani jedno. Já jsem hrál jednou Bravo Stars, ale to už je dávno. To je pravda. No tak co, tak vybírej, teď čekám na tebe. Dobrá, takže prostě, vím, jestli doporučuji ten Fortnite, ale tohle je fakt těžký, já nehraju ani jedno. Tak to nedělej a odstup. Dej Fortnite. Dělejte, že jste to neslyšeli, jo? Tak jo, já dám ten Fortnite, protože já ho nejvíc hraju, samozřejmě. Nika Fortnite, můžete si mi tam adfrednout. Jo, Nicky Draghi. Tak jo, tak teď bude zase Johánek, tak jo. Přesně, Nicky Draghi, nějak takhle. Tady máme poslední pokus s hrou, takže teď to bude nejvíc složitý, protože tohle 100% nikdo nehrál. Jenom pro tebe. Jo, vlastně, jo. Takže... Takže teď dáme třeba Roblox hry, takže Pet Simulator X nebo Clicker Simulator X? Pet Simulator, jo? Samozřejmě, lidi, taky si zahrajte si Robloxu Pet Simulator, protože my ho máme rádi. Pet Simulator X, takže rozhodně. A dejte subscribe. Samozřejmě. Dejte subscribe. Dejte odběr, nebo... Odběr, jo, hlavně odběr. A se zvonečkem. Nebo vás Naruto zahodí do řeky. Ty vole, co je to za sraku? Takže to samozřejmě nechcete. Takže myslím, že jdeme to ohanout. To zastříneme. No nic. Takže tohle dole 100% nikdo nehrál. Já to nikdo neslyšel, jo? Přesně, nikdo neslyšel. Takže. Jo, teď nikdo neslyšel, možná. Teď budou zase...
prostě nějaký věci, které nás napadnou, takže... Co nás napadnou? Co to papírek? Tak jo. To zeptej svojí mámy. Co to je? Ježišmarja. Tak jo, zahre... Tak jo, teď to budou... Už po třetí. Omylem. Kecem. Sorry, nebudu se tomu posmívat. Posmívej se. Tak jo. Takže dáme věci, které stoprocentně... No, možná i někdo možná hrál. A to znamená... Že budou to různý věci, jako třeba... Hej, ale já taky natáčím na TikTok, jo? Jmenuji se tam to samý. Pro nás tam budu jmenovat i jinak, jo? Když tak vám řeknu, když se budu jmenovat jinak, jo? Jmenuji se Sasuke, určitě se to možná budu jmenovat. Když tak to dám do videa. Tak čau! Samozřejmě, lidi, pokud to taky chcete, tak já mám taky TikTok, takže jestli chcete, tak dejte... Ale dávno jsem si ho smazal. Máte to v popisku nebo na johy.pro10, takže rozhodně dejte, protože už se pomalu jistě blížíme 3000 followerů, takže jestli chcete, tak dejte mi tam follow, protože... Já mám 3222. A to je dobře, to bys mě nepřekonal, ale samozřejmě lidi, pokud se vám tohle video líbilo, tak. Myslím, já už tohle trochu otrogovalý, kdo se přesunul na jiný video radši. Myslím, já jsem se rozhodl, že tady pojďám jen ještě na jedno video, jmenuje se to Moje Vánoce 2022. Čau, dobrý večer všichni, vítám vás u dalšího videa dneska. Já jsem trochu lepší vás. Jsme venku, protože Ježíšek přijde, takže si ukážeme záznam, že prostě vám ukážu moje Vánoce, takže... Doufám, že se vám bude líbit, dejte like a pořádně to vám zamočte, protože hodně mě sleduje Čechů, když víc než a takhle, že chápete, takže můžete koukat na videa. Tak. Ok, takže teď jsem před vaší kamerou, takže teď pomaloučku jdeme, protože já jsem tam viděl nějakou čumou viděnou, já jsem to taky neviděl. To zmyslíte, napište komentářů, jestli jste někdy v vašich Vánocích minulých viděli nějaký komety nebo něco takového, že by to byl on. Takže my pomalu hezky půjdeme. Určitě tam někde bude. Otevřeme dveře. Tak. Pojďte rodičové. Super, to ještě tata, super. Takže hezky jdeme. Tak. Otřít boty. No, to jsem trochu odsunul, nevadí. Tak a teď to nechte na mě, že já tam doběhnu sám. Tak jsem nepřidal žádný efekt, tam se to opravdu zaslo. Ježiši, tma, jo, dobrý, rozsvítilo se, než jsem si že padlo dexino. Takže se dejte mi strálem doběhnu. Je schody, jo, jsme tady, páci, ale to bylo strašně moc schodů. Já bych těch komentářů, jestli vy taky máte moc schodů ve vašem baráku, protože já celá hodně. Takže vy to být tady za těmi hvězmi. Už jedou. Jo, už jsou tady, super. Pst. Pomalu jdu, zase utří boty a pomalu jdeme. Je tu někdo? Já si vyzuji boty. Samozřejmě k tomu ještě jsme nebyli sami, byl tam můj táta, máma a ještě babička. Takže jsme tam byli 4, víte co? Lidi, slyšeli jste to? Já jsem tam slyšel, že není co rožno. Ano, přesně. Vůbec nic, žádný zvuk se mi tam nepřidával. Cože? To myslíš vážně? Tak pomalu debil. Cože? To si děláš srandu. To je normální soudelky. Si děláte se na to. Dneska mám svoje 12. Vánoce. Takže tady vidíte z stromeče naše dárky. Růžíše sobě. Už jsem si myslel, že vás nevidu. Jo, že jste tam těch světýlek letkových tam na těch oknech, víte co? Víte se na ty dárečky, jak jsou okolo všude. Kámo a bože, ještě tady navíc pro naší kočku Morise. To není možný. Jinak na Instagramu tohle kočku můžete dát. Instagramu můžete mu dát follow. Co je, pojď se podívat, on tam vážně byl. Pojď. Já jsem to tam našel, podívej. Normálně on rozhnul stromeček. Já jsem viděl, že to takhle bude.
Jo, jasně. Tohle taky. Je možný, já to myš vážně dostanu, nebo nevím, co dostanu. To uvidím. Víte, protože za mnou je tam, jsou tam ty cíly, protože to je krp. Tady až uvidíte na konec videu. Jste zvědavý určitě. Oh, tak velký dár, tak jsem ještě neviděl. Něco takového jsem si nepřál. Tu je, co to bude? Víte se, na co je tady tu velký? Tam bude možná vysavač nebo něco. Nevím, co tam je. Tam je nějaká krabice nebo něco, já nevím, co tam je. Jinak ty skvělý Vánoce jsou super. A teď se vrhneme na balování. Se vybalím tohle, tak počkejte. No, já jsem zvědavý, co to bude, až to bude. Až to dobalím celý. Jo, to je ona. To je ta myš. Kolečko. Nemyslí vážně. To je ona. Koukejte. Tak ty. Tak zkusím třeba tenhle. To je izolátor, to je ujalo. Mikrofon. Nevím, co tam bude, takže... Jo, tady ten mikrofon, koukejte. Jo, hezky. Koukejte, to je mikrofon. Jo, mikrofon, dostal. A teď se budeme, co je tohle, jo? Jsem na to zvědavý. Taky mezi nimi, co tam je. A já si myslím, že největší dárek je vždycky nejlepší. Protože tam milion procentní šance, že tam může být iPhone 15 nebo S23 Ultra, nevím, je mi to jedno. Ale ty se špatně nabíjeli, protože když jsem je chtěl použít, měli plnou baterie, ty vole. A když jsem je po třetí použil, tak už nechtěli nabíjet a jsou špatná. Já jsem viděl, že já budu pot... A k tomu jsem dostal ještě kábel C-čkový do mobilu. To čuješ na mě? Takže... Jsem zapomněl rád, protože u toho jsem ten glová ten editor, víte co? Tak jsem tam prostě dal toto. Co je tohle? Co to bude? Ale zase tak ti rád, to čuješ na mě, víte co? Co to je? To je držák na mobil? Nebo co to je? Ano, držák na mobil to a na... Máš tam světlo na natáčení? Dobrý. A držák na mikrofon. To je co dobrý. A teď poslední, naše finále. Že tady máš dvě? Jo, jasný. A pak máš ještě, to bude tebe brát se kvůl. O kurva. To je. To čuješ na mě? To je špatně. Co jsem chtěl rád? Co to je? To čuješ na mě? Zadí. Na natáčení. Jo, křičovací pozadí. To je super. Ty třeba máme, co je to? To je na samý věci nenatáčení. To je něco velkýho, nebo nevím. No. Poslední balíček je tenhle můj, takže vždycky, co to je? Co to je? Víte? Co to je? To je nějaký... Globus. To je globus? To je globus! Podívejte se, to je... To je normálně globus, podívejte. Tam to bylo sra úplně špatně, ten editor se mi lagoval, víte co, kvůli jednomu problému tomu editoru. On se mi tam najednou lagoval. A pak potom se mi tu nějak před toho, víte co, nevím, ale to asi řekl, ale bylo to fakt šílený. Tak lidi, dokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like. Odběr. A pokud chcete další sérii, tak kolik lajků můžeme dát? O, když tady bude přijela okolo 40 nebo 30 lajků, tak budeme, tak můžeme udělat další, zase reagujeme s Edou, co vy na to? A my se s vámi pro zatím loučíme, dejte odběr a like, ahoj, a my jdeme o tu, že je tu fakt zima.